Ahoj, já vás tady vítám u dalšího dílu, tady se Subnautiky Bílou Zero. Já vás tady vítám u 7. dílu. A vracíme se tam, kde jsme přestali naposled, takže jdeme se pustit do toho. Doplníme všechny potřebné věci, co potřebujeme. Doufám, že vám byste viděli minulý dílejko, pokud ne, tak se vpravo tady máte v ičku, skrze videjko. Já jsme si stavili tenhle ten sea truck, perfektní, plus jsme našli nějaké věci, třeba pro rybářský modul. Pokud vidíte napravo, chtěl bych si vzít automat, ale ještě jednu věc, chtěl jsem si olovo na něco a ještě pár titanů. Plus toto, to taky chci. A sklo potřebujeme, máme sklo? Asi ne, to budeme se vyrobit, když ho tady máme, tak když se ten sníh ještě tam tady narastal. Sněhová koule a sklo. Takže vezmeme si konstruktor, dáme si ho zatím semka, tady máme takový tuning. Tady dáme stejně asi nějakou místnost. Nádhera. Jídlo. Normální chutí ryže. Přidání cukresu nebo koření jako náhrada variací chutí. Super. Dáme si zde teda tady toto. Dáme to asi semka. Když jsme chtěli, tak jo, tak to můžeme tady rozšířit, super. Dáme si semka záhun. Nádhera. Ano. Tak a dáme tam zahodit přesunu. Zatím tam toho nebude moc, ale konečně máme neomezený zdroj na výrobu baterií. No já bych to zatím nepřeháněl, ale bych to zatím nechal na minutách. Ještě bychom chtěli, když se můžeme dát světlo. Když jsme na to viděli, že bude noc. Už se jdeme asi vyspat teda, tak máme den. Tak si lehneme. Nejlepší věc. Co se budou ty cel. A jináč jsme vlastně získali naposledy ten nový. Tady toto jsme získali takhle z tu hudbu. Ok. A je noc. Já se vyspím z noci do noci. Pěkný. Nevadí, tak jedeme. A my můžeme jenom do 150 metrů. Jo, jinak musíme asi natěžit nějaký suroviny, takže taky už moc nemám. Asi tam jsme byli minulý videjko. A podíváme se asi někam jinam, co je tady. Taková džura. To se ale nepodívám. Co je tady? O! Oh. To je. O, artefakt architektu. Co to je? Písku. Co to je? Na co jsem to narazil úplně náhodou. Kvantová skřínka. Sebrat vejce. Co to je to vejce? Ty to zabírá hodně místa. To je dobrý, na tohle, tohle jsem ani narazit nechtěl. Ale to nám nevadí, že zají všude ty vejce. A nic jináčího tady v té místnosti není. Df. Ale my převážně potřebujeme tady tyhle cty. Ano, můžu zapsat stříbr, ale já chci převážně někde najít diamant. Pár věcí. Uděláme si tady ten automat. To tady já nepotřebuju. Vrátím to, hodím to do rychle do basky a potom zkusíme jít něco dále. Dimi. Jdeme se někam podívat, ale kam se jdeme podívat, jakým směrem. Třeba tímhle s tím by jsem, tady jsem to směr jsem ještě absolutně neprozkoumal. Uvidíme, jestli na něco ještě narazíme. Až něco najdu, tak se vám ozvu. Převážně chci najít diamanty. Ty absolutně nevím, kde jsou tady v té hře. Protože se mi nepodařilo najít ještě ani jeden diamant. Tady je nějaký ten kabel, to zase tyhle kniny, ne, to je něco jiného. To je nějaký kábel, který vede nahoru. A je utržený a nikam to nevede.
to naskenovat, nedá se to naskenovat. Tak jdeme po kabelu, třeba nás to někam dovede. Třeba nás to někam dovede, třeba ne. Tak a já si tady chci vzít ještě tyhle z ty chaluhy. Převážně ty, jo, ty tyto plody, tak to chceme, ať si to můžeme zasadit. Jestli to napůjde. Doufejme, že jo. Tak jdeme po kabelu. Jdeme po kabelu a pevně, no kam to povede. Krát my nemáme vůbec... Vůbec žádnou... odolnost vůči teplu, takže uvidíme. Dobrý, no. Já absolutně nic nevidím. No, tady to zase vede dolů. Co to je? Bulůza. Nás to vyvede nahoru a dolů, ten kabel. Myslím, že to je furt, to povede na pevně, něco tady bude. Ono prdlejs. Takže jdeme dále. Tam nám ten kabel klesá zase do vody. No raptně nám klesá dolů. Vyšel teda ty kabely vždycky někam vedou. To je. Viděná ruda. OK. Tak to se bude vždycky hodit. Tam jediná žíla tady. To je dobrý. Ty, kde to jsme? A tam jsou nějaký ty... pontony. Zvedej nás to. Tady ten kábel vede nikam. Hala, ha. Něco tady je. Já něco jsme narazili, tady je měď, ale já ho nebrat nebudu. A já se tam nedostanu. To budeme potřebovat speciální techniku. Kolik máme místa? Neobratím rad nebudu. PSM určitě někdy ještě pojedeme. Ale jsme si tamhle něčeho všiml nahoře. Tady nahoře máme ty pontony, které jsou úplně vidět. O, kam jsme dorazili. Vylesu nahoru. Mám tady bednu a pedáčko. Pedáčko si vždycky ukážeme až... Co to byla? Fílka sněha. Jo, no, ok. Ježišmar. Zlekl, tyjo. A bude nám teplo, super. To je necháme, to brát nebudeme. Co je ta anténa, nebo co to má být? Nic. Hele, hudba. Nice. Co nám bude hodit? Jinak nikde nic. Okej, teda nic jsme nenarazili. Voda, super, se nám bude hodit baterie. Napijem se. To je nic není. Pouzdrovka. Nikde nic. Ne, vylez. Co jsem to mohl vzít? Ale na co ten jako je? Já jsem to ještě nepochopil. To vede tam, anebo to vede tady. Takže musíme rychle, nějak musíme rychle jednat, jo, tamhle něco je. Takže tady úplně prostě random někam jdu. Musíme valit, jinak smrznám. Ale tuč nějak. Co to je toto? Most. Hydraulická kapalina. Kontroluj hladinu, aha. To se nedostanem. Dobře, rychle pryč. Rychle zpátky. to tady září pěkně. Rychle zpátky. Tam je zima. A teplo, tak super. Tak je ten signál Altera. Pio, okej.
Doufám, že nenarazím na jednu věc, co si myslím, že tady bude, ale... A hlavně já si myslím, že asi umrznu tak s okolo hudla. A v jeskyních není zima. Pepřovník, okej. Okay. Nice. Můžu se najest, tipí. A tady to je stanice, co to svítí červeně tady. Voda, co to byla? Zmrzlý šlachovec, ok. Co to to? PDA. Jo, a tam se dá jenom s tím robotem zajet. Až si ho vyrobíme. Vázovka ledová. Dokud můžeme, zahříváme se. Neumrzneme tady. Večer, taky má po tady chodit. Plošina. Co to je? Bojka. Stává si plošina, aha, protože on se tak jmenuje. To je ono, nice. Centrum. Šumarně, co vždycky tyhle leknočci praská. Centrum Priav Robotik. OK. Jo. OK. Znášedla Snowfox. Oh, ještěrka, chci řídit. O, oh, snaží se snou, my ho máme. Tam se asi nedostanem. Jsem to asi napřed proskoumal tady dole. Mám tu... velká ucelová místnost. Super, to je nejlepší, co může být. Kážeme si dneska někdy třeba v dalším dílu, na co to využijeme. To se mi neví, jestli natrefíme rovnou takhle na tohle. To je úplně pěr random, přepážka velké místnosti. Ten gotref, jo. Teď je všechno popadaný, ty. Co se tu stalo? Dobře. To je dobře, že rád pracovala. Tak, mám tady... Přičíce zase jako plakát. Máme místo, ještě dobrý. Mám tady hodně... Tady je určitě něco není v pořádku, jestli je všechno popadaný. Fragment. Mapa ledové základny. OK. Jo, my jsme asi tady, teda. Jo, tady je ten most. Tady je něco, nevím co, maják. Jsou to taky nějaký port, jo, portál asi to vypadá. Tady jsou pontony, tady asi, jo, tady se dá asi taky nějakou stoupit. OK. Špionážní mi tučňat. Jo, jinak byste si chtěli přečíst. Snowfox můžete. A špionážní tučňat. Vůbec cesty přístupu, ano, nejlepší věc. Si pak tvoříme ten nejlepší vícíčko, to bude. Zájem zdroj materiál, tak to je nejlepší popisek, co mohli udělat. Jo, my jsme teda pravděpodobně tady. To teďka pravděpodobně, teďka, ne, my jsme tady. Tam ne, tady jsme. V tyhle ty lokace. Tohle tu jsme našli. Tu máme, tu, to tam jsme myslím, že byli, a ještě tady ta fialová nám zbývá.
Tak má tady takto, musím to přečíst. Musím to dát tučňáku. Dobře. No, zajímavý teda. Večerajší záznam, špionážní tučně. No, tak jdeme se podívat dál, ne? Otevřeme si tady cestu, kam nás to zavede. Ale jmenovka, to zase bude nějaký další popisek. Jinak nic tady není, jsme přeskočili. No, dobře, že nám není zima, to je super. Asi se napijeme teda, a to můžeme asi zahodit, protože na co? Lékárnička, super, to nám může hodit. Fragment obleku proti chladu. Nádhra. Vzeti na postel. Další hudba, jupi. Not diving too deep. Repráčky máme. Tak to je všechno. Kompresor. Kávovar mít nemůžeme. Tady nějaký, nevím co mělo být. Tak jdeme se udělat nahoru teda. OK. Brána. Cítovina. OK. Co toto? Se tak chci dostat. To má B, tam je takový secret. Mám hromada boxíků. Prána architektů. To ono s tím má ty mapě. Ale je zavřená. To je nějaká voda tady teče. Nějaký vodopád. No tady se to nebude dát aktivovat, to bude dát aktivovat na druhé straně někde. A nic ještě ani ty krychle jsme ještě ani nenašli. Ale co je tady? Že tam chci dostat, jsem si to jen tak random všiml. Tam se asi nějak bude dát jít určitě. Ale kudy? Tady se teče voda. Cítovina. Okej, okay, takže máme po kompletně spadenou dveře a nic. OK, jdeme se asi jít nadal. Co je to? Velká dínka, super. Nabíječka. Nice. To potřebujeme. Bo zatím je úplně nutně, ale potřebujeme to. Kancelář. OK, vanda. Ale ohřívač. To nemůžeme mít, ne. Kuchyně, taky ne. Kádinka. Ne, keep calm není. Hunted tree. To je toto, to je rozhlas. Fotorámy, čekaj, to je jak monitor. Mě se tady ta fotka. Filtrovaná voda. Ale máme plno. Budeme se něco zahazovat, to tak vypadá. To si vezmem, ale PDA. Se nedostanu. Že tady něco je. Termoska, my máme jednu termosku. Můžete mi říct, co mám vyhodit. Máme jedno PDAčko. Pěkný výhled teda tady někdo měl. Přímo na bránu. A další. Velká kádinka. Kam je mám dát? Já nevím, co mám to. Ale 2 minus. 50 je to vlastně tady na to kafe. Bude to převádně na té pod termosko, to je dobrý. Ale já nevím, kam mám to dát tu. Ty věci. To je strašně moc tady. No a další plakát. Hodíme titán. Pošli na to. Kafe si udělat nevím. Lednička? Potřebujeme v zimě, protože mrzne, my potřebujeme ledničku. Okej. Okay. Proč ne, PDAčku jsem tady málem nechal.
kvůli ledničce a co toto, tam se jako nemůžu dostat. Tak dobře, tak nic, no, tak se to nedostane. Tady se to taky teda pěkně zničilo. Ok, nejde tam, tak tam nejdem. Dobrý, no. To taky je pěkný tohle. Musíme se tady nějak to obejít. Protože jsme tam odsaď, takže jdeme semka. Tady něco bude. Aha, tak tady úplně nic. Magnetit. Přesně potřebujem. Ale já mám plný inventář. Křemen, to není diamant, nevadí. No, já si jdu odložit věci zpátky do domu. A tím si asi možná i rozloučíme. Na co jsme to narazili? Ok, co to má být? No dobrý, objevíme to, poskoumáme to. Další díle, takže děkujeme za zhlédnutí, uvidíme se někde v jednou a zatím ahoj.